nástroj se jmenuje viola da gamba a začíná se na něj hrát v 15. století. Pochází ze Španělska a vyvinul se z drnkacího nástroje vihueli da mano. Viola da gamba, viola je od té vihueli pravděpodobně a da gamba vlastně značí nohy, kolena, že se drží mezi koleny. Takže i ten nejmenší nástroj se pořád drží na kolenou. Potom ty violinový nástroje byly da braccio, což je rameno, drží se pod krkem. Dneska, když se řekne housle, ví každý malý děcko, co to je. Když se řekne viola da gamba, nikdo nic neví. Tenkrát to bylo přesně naopak. Vědělo se, že viola da gamba, to je prostě, jak to vypadá, kolik má druhů, jak se na to hraje. Doma se na to muzicíroval. Ale housle v té době ještě byly v podstatě docela potlačovaný nástroj. Struny jsou z ovčích střívek a postupně potom ty spodní v pozdější době už začaly být opředené kovem, ale jádro je taky střevové. Má od 5 do 7 strun, takhle třeba má zrovna 6 strun a má pražce. To jsou ještě vlastně pozůstatek toho drnkacího nástroje, těch hloutnových typů. V tom 16. 17. století ty gamby, já bych řekla, že to je, dejme tomu, VIP mezi nástroji. Když už byl použit, tak opravdu to mělo velký smysl a mělo to něco velkého zvýrazňovat. Takovým příkladem je třeba z Buxte Hudeho, jak popisuje ve své skladbě Tělo Kristovo, tak ostatním nástrojům věnuje popis rukou, nohou a dalších jiných částí, ale violu da gamba věnuje popisu srdce. A zrovna tak třeba v Matoušových paších, prostě kde existují, že hrají dva orchestry, mnoho houslí, mnoho viol, violončel, ale viola da gamba je tam jenom jednou a zrovna tomuto nástroji věnuje nejkrásnější ary z celých paší. Byl to vlastně takový aristokratický nástroj a používali se i v tom orchestru královském, ale byly to opravdu nástroje do interiéru, takže nedostali se mezi ten obyčejný lid. Housle vznikly později, ale vlastně pro potřebu té lidové hry venku, takže se dalo na ně hrát ve stoje, což bylo jako daleko pohodlnější než v sedě. Já si myslím, že zmizely právě proto, že nebyly dostatečně průrazné, jako právě třeba violinové nástroje, třeba zrovna ty housle. Je to furt stejný, že lidi se chtějí bavit, vytváří sami hluk, který musí hudebníci v podstatě překřičet, když to takhle řeknu zjednodušeně. Což teda gamba absolutně nemá vůbec. A naději ani šanci nic. To je v tomhle tom odepsaný nástroj. Celkem, já si myslím, že tak 25 lidí hraje asi v republice na tento nástroj. Většinou jsou to tak jako lidi, kteří si sejdou doma, tak jako tady a muzicírují spolu právě v tom konsortu.